rodeo je vlastně po druhé, ale závody tady konají už několik let. Myslím, že 16. ročník byl už letos jejich jezdeckých. A je to tady slavnostní nástup dnešního rodea, druhého rodea. Jste v pozoru. Můžete samozřejmě se přivítat potleskem. Nebude to žádná divočina, ale představí se vám všichni. Dámy a pánové, dobrý den. Zdravím vás zde v Kozoholode Karanči Dalu na druhém rodeu. Oficiální rodeo, které pořádá Rodeo Choral ve spolupráci s majitelem a organizátorem.